Tohle je nová Tesla Model Y. Auto máme v provedení long range ve 4kolce, který má dojezd až 450 km. A jelikož se jedná o specifikaci Launch Series, tak máme vylepšené zrychlení z 0 na 100 za 4,3 sekundy. Takže podél celé přední masky se nám táhne tento light bar, který slouží k dennímu svícení. Hned pod ním máme hlavní světlomety. Dále tady máme 20 příplatková kola, zapuštěné kliky, kamera, jak už je zvykem u všech Tesel. A novinka u této Tesly máme vylepšenou aerodynamiku, která zvyšuje dojezd o 30 km. Když se přesuneme dozadu, máme tady kromě označení Launch Series taky tento light bar, blinkery, brzdovky a jak už je u Tesly zvykem, nabíjecí port. Když se přesuneme do interiéru, tak tady máme klasický tablet, volant, na kterém máme ovládání světel, stěračů, nové páčky na blinkery, středová konzole s hodně uloženým prostorem, máme tady alkantaru na palubce, ambientní osvětlení přes ZT z modelu 3 a střešní okno. Když se přesuneme dozadu, máme tady hodně místa na nohy, uprostřed máme tablet, na kterém můžeme ovládat teplotu, vyhřívané sedačky a dokonce hrát hry. Elektrický kufr, hodně úložného prostoru, úložný prostor po stranách a i tady dole. A nově máme přidaná tlačítka na sklápění sedadel. Vepředu máme samozřejmě úložný prostor o velikosti tak jednoho příročního kufru, místo na naplnění vody do ostřikovačů a nově taky kanálek na odtok vody. Pokud vás tohle auto zaujalo, tak si ho můžete vyzkoušet právě teď na CarTech.cz.